Jo, tak už jenom jako na ostro, no. Tak mi prosím tě tady zanalyzuj ten map draft zatím. No tak môžeme vidieť, že Simons má vyššie elo, takže pikoval prvý. A prvý pik jeho bola Migrace. Následne mal Lamik priestor na pik, zobral Arenku. A v druhom piku zobral Kawasan. Neviem, poznáš hráčov lepšie, tak môžeš skúsiť povedať, že prečo si vybrali tieto mapy. Každopádne Simons dokončil svoj pik Nomadom a po snipoch ostala Migrace a Arena. Čiže začíname Arabkou a následne podľa toho, kto vyhrá, budeme mať buď Migráciu alebo Arenu. Krásne. A dúfame, že sa dostaneme až v tretej mape. Krásne si to zanalizoval. Ja bych teda řekl, že Simons má teda vyšší elo než Lamík. Ale vzhľadom k tomu, že si naklikal dve mapy, co mají vodu, tak sa asi ako vyklikal na vyšší elo na vodných mapách. Ale Lamík sa toho bojí, tak piknul Arénu, pretože to je takový víc safe. Ja by som povedal, že Lamík môže byť spokojný s týmto draftom. Migráciu trénoval. Určite. So mňou. Takže všetko bude vedieť. Nás tak myslím, Migrace, to tady všichni levou zadní zvládej. Lamika by nemalo nič prekvapiť. Myslím si, že tieto mapy bude to vyrovnaný zápas. To určite. Tak. A čí si v draft preferuješ? Dobrá otázka. Musím si to lepšie pozrieť. Vidím tam nejakých Lithuanians u Lamika. Predpokladám, že to bude jeho Arabka pick. Alebo čo si myslíš, že bude hrať na Arabke? Čím začne? Arabce. No, predpokladám, že na Simon začne asi Mayans na Arabke. A Lithuanians ako sú na tom proti Mayans. Vypadá to, že Mayans proti Lithuanians, no Mayans se mi líbí tam asi víc. Lithuanians sú takový, akože musí jít ty koně. A pokud jako... Neviem si predstaviť iný pick od Lamika. Podľa mňa určite pôjde Lithuanians na tej Arabke. Asi jo, teoreticky. No Vikingy má asi na vodu. Malians sú ty kapopeči docela strong, takže ty si dají teoreticky taky hrát jako v podstatě všude. Maliaci sú určitě arena. Nebo bych si taky tipnul, pokud má Simons, já nevím, pokud má to elo vyšší, ale že by vzal Poláky a jít nějaký draž, nějaký all-in, aby třeba jako překvapil Simonze a trošku vybalancoval ten rozdíl v těch elech. Takže to je možná taky možnost, ale asi myslím, že ty Litevci jsou takový, se tam nejvíc hodějí, no. Ty koho draft preferuješ? Ale poslal mi Lamík, počkej, vteřinko, mi poslal odkaz do hry. Koho draft preferuju? To by si mi mohol preposlať medzi tým ten link. Jo, jasne. Čekaj, myslím, že na Arábku... Když to byl ty Mayans proti Litevcům, tak to je takový docela klasický i matchup. Takže řekl bych, že tam Mayans mají trošku výhodu, ale jako může se stát cokoliv. Na té aréně tam předpokládám, že to budou Poláci proti Turkům. Tam bych teda preferoval zase ty Turky. Já bych jsem preferoval určitě Poliakou. Jo. Winged Husar mi by mal postražit těch Jane Series. No. Podľa mňa to je jediný dôvod, prečo zobral Poliakov kvôli tým Turkom. Má tam niečo pripravené na to? Taky možnosť. Môže sa stáť cokoliv. To je
to je ta nejlepší část na tý, na téhle hře, že jo, konec konců. Tak, já nevím pořád, jestli už začali nebo ne. Ono to vyhledávání těch her bývá takový docela. Já už to vidím, už hraju. Už hraju? Už hraju. Paráda. Tak já to nevidím. Já si to pauzneme teda na začátku. Ale klidně už toto. No, dobře, můžeš to pauznout. A dával jsi to normálně přes Spectate Games, nebo přes AOE.net? Přes Spectate Games. Ten odkaz tam, jsi tam hodil, jo? Ne, dodal jsem tam Lamik. A našlo mi něco. No, medzi tým môžem prezradiť asi, že Simons pikol tých Mayans a Lamik do toho zobral Malians. Malians? To je zaujímavé. Som zvedavý, čo má Lamik pripravené. Já taky. Já jsem zajímavý, jestli tu hru jako nikdy najdu. Hledáš to v lobby browseri? Nice, vyvané. Ještě musím přes ten OENet. Máš niečo v čete vraj, že dôležité? Nejaké čísielko? Nejaké čísielko? Predpokladám, že to bude číslo hry? Neviem. Lucia tam niečo posielala. Dobre. Vyskúšim. Ah, výborne. Už to vidím. Tak už se načítám. Doufám, že mi bude capture rage nějak, ale tak to ještě tak zvládneme bez toho. Tak capture rage nemám staženou. V jaký seš minutě? Čakám ťa na 2.30. 2.30, OK. Áno, a asi teda tiež prepnem do Age-ovského. Myslím, že Capture Age je trošku rýchlejšie. Tak jsem taky na 2.30. Tak odstartuješ to? Můžeme začať. Jo. Já jsem vždy ready. Pojďme. Tak 3, 2, 1, start. Tak. Medzi tím už Simons dostal dvora pod tisko. Lamik ještě nebral bora. Parádička. Čiže vidíš, Simon, začíná si rovno na borovi. Trošku. V kolika ty ještěka, prosím tě, přesně to? 3.20. 3.20, jo, dobře, já jsem se dělal špatného hráče, nevadí. Tak, tak dejme tomu. Tak
Tak. Všechno fakt čí. Tak. Simon se jde pro druhýho slona. Takže jde asi ten, co se hraje teďka, ten rychlejší feudál. Budem řešit třeba už třeba z 19 pop archery. Což se dřív moc nedělalo. Tak už se to standard zatím co lamí, kde pro klasiku nejdřív bor a pak... Už tam pak nebyla díra nějakého? Já lůruje díry. Ten mu teďka utek teda Simonzovi. Vidím zebra, že se mu vrátila. Lamík. Lamík taky naluroval, ale teďka jde takovou oklikou, takže možná... Možná bude skautit. Spíš ne. Oba lurujou. Mně Simons možná půjde, co se teďka chodí. Nevím, jestli si to třeba zkoušel sám. Ale že jako nestavíš vůbec mlejn na začátku, ale jenom vezmeš jídlo, postavíš mining camp na zlatě. A až pak, když jdeš do feudálu, tak hodíš na berries. Což znamená, že když sbíráš pod tiskem jídlo, tak to máš daleko rychlejc, takže můžeš jít prostě rychlejc. Rychlejc do feudálu, až teďka vidím, že staví mlýn. Obok máme už na 18 pop, zatiaľ ani jeden nejajdlo a tisko. Zatiaľ oba jdu z no. Bomby. Tak první liga, že jo, to jako... Jo, to sa pozná. To je úplne jasný. Keď sa pozerám na to, čo majú vyskautené, tak vyzerá, že Simons má vyskautené oveľa viac ako Lamík. Víc než Lamík? No, je takový podobný teda, ale... Asi to je 50-50, to bylo 50-50, dokonce podle skóre bych řekl, tak teďka se to už srovnalo. Teďka už Simon zde dopředu, ale podle skóre před chvílí Lamík už klikol, klikili úplně rovnako, jsou tam 2 sekundy rozdíl, ale Simon mal 3 sekundy idle TC. Tak. Na prvou ligu to už, to by som, nevím. To jako nic moc, no, to bych teda... Čekal trošku víc od nich, ale tak asi nikdo není dokonalý. Lamík teraz vyskautil Baraxi. Vyskautil Baraxi, takže to je dobrá informace, protože ví, že nebudou žádný emáčka. Takže teďka z začátku nemusím to na gold. Nějak hrotit volování. Jas na gold a tohle to je zajímavý, Simons není ani na goldu. Co si o tom myslíš za Mayans? No tak... Asi tých archerov nerozbehne nejak moc rýchlo. No něco tady dropne. The range, tak třeba půjde jenom, třeba čeká od Lamíka prostě to. Luky, ale tak půjde jenom do skirmu. Vypadá to, že to... Ale Simon zatiaľ nevyskautil ani kasárne. Iba videl Lumbercamp, ale nemám moc infa zatiaľ Lamíkovi. Plato, čo mi ukazuje... No, ani zlato neviděl. Ani zlato neviděl, presne. To je zajímavý. A máme tady pauzu. Nevím, jestli to máš taky. Já jsem bol narovnako jako ty, že si to pauzujem. Mně to išlo ďalej. Aha. Mně to teďka je nějak zrychlený. Jo. Taky? Na jaký seš teďka? Ne, vzpomal si to. Si v capture, kde ti to prehrává. Máš tam 9,5 rychle. A máš tu capture, když nechceš to přepnout do ní? Som v něj. OK. Tak. Já jsem si teďka stáhnul totiž rychle, takže. Tak, parádička. A v jaký seš teďka to? No teraz jsem 10-11, ale si mi uletěl, či tě dobehnem. 10-11, tak já na tebe počkám. Jsem 12-45. Máme se divákům za tady ty věci. Já jsem byl ženě přišel domů před 5 minutama. Nemám nic setupnutý. On tam těž, nebo na kom čase? 12.45. 12.45. OK, tak 3, 2, 1, start. Tak, no a vypadá to, že
Simons tady půjde jenom skirmy. Což... Lamigdu Archer range. Lamigdu Archer range. Skirmové z jedné range by to měl být schopný ubránit. Takže tady moc nevidím damage. Má tady hezky předek zavolovaný Simons. Zleva není Delamík, ale tam má ty skirmy. Tam to bude v pohodě, tam stačí chodit mezi těma dvěma woodlinama. Lamík by asi mal něco přidat. Například taky scoutov a vidíme, že přidává staňu. Takže Lamík pro nějakou silnou agresi. Ale čí pozice se ti líbí momentálně víc? No zatiaľ je to podľa mňa úplne vyrovnané, pôjde o to, ako dopadnú tieto fighty, Lamik by ich nemal zatiaľ brať, mal by počkať, kým mu nabehnú prvý scouti tam, ale vidíme, že Lamik to teraz úplne vysiera. Teďka tady strácí hodne archerů. Teraz sa ma podľa mňa začermi stiahnuť, počkať na scoutov a až potom ísť pred. Ale vidíme, že odchytáva nejakých villagerov na dreve. Jo, zabil nieco, nezabil žiadnyho, a teďka mu tady... Umírají všechny luky. To je nepříjemný, no. Trochu se bojím ty scouti, že jako... Že ho to až moc zpomalí v tuhle chvíli. Tak vlastně Simonzovi stačí si tady udělat vlevo ten wall, vedle těch woodline. A pak bude docela safe. Už tam je první scout na mape. Ale už je začal mi pryč a... Teraz tam ten scout nespraví absolutně nič. Už je druhý. No, Lamik má 12 farem a Simon což má 18, takže tomu už stačí jenom teďka jít na zlato. Možná dají trošku pozdě na zlato, bych řekl. Teďka mohl jít pomalu do káslu. Že by se mu je vyplatil jako market a třeba. Ale pozor, teraz možná Lamik odchytí nějaké skirmy. Jo, to je pána zajímavě. Simons nemá žádný teďka spíry momentálně, teďka jednoho na klik rychle. Ale to je hodně pěkný pro Lamíka, ty skirmové musí utíkat a archerové mezi tím woodlineu zabíjejí. To bylo pěkný engage od Lamíka. Ale teraz rychle preč s tými archermi. Převili teďka by měl už to stahovat, aby tady netankoval ty skirmy. I catch, ty scouty. Zase nemal by nabíhat popisku. Ale skirmové, oni vás... Nemá armor na nich, nakonec to nebylo tak dobrý, který vytradil tady tak dva archery za dva skirmy. Ale zomrali mu třeba villagery. Zomrali mu tři vilové. Takže zatím to vypadá dobře pro Lamíka. Tady ještě mu idlil Simonsovi, takže to byl monzerský útok. A teďka vidíme, že Lamík se pouští do nějakých masivních wallů. Zatímco Simons už teďka bude za chviličku klikat do castlu. Líbí se mi, že Lamík teďka walluje, protože... Tuší, že Simon za chvíli půjde do káslu a za Mayans a obecně za ty mezosivky, i když takhle prosereš ten začátek, když se dostaneš rychle do káslu a vyhodíš eagly, třeba ze dvou ze tří baraxů, tak můžeš totálně přejet soupeře. Lamik tam odkytává dalších a dalších villagerů, ale zaplatil za to archery. Scouty a zahodil ty archery. Nevím, jestli vůbec dostal jednoho vila. Vůbec. Dostal myslím dvoch. Jo? Pět jako KD má. No tak to by se mohlo vyplatit, ale teďka... A ještě mohlo tam dalších odchytit teraz, na tom dreve. Ale zbytočně tam posílat těch archerů. Ty archery by už měl nechat doma. Každopádně šestý villager dead. A nevidím tam při těch skirmoch žádných pajků. Trošku pozadí je pajk. Že možno to může tým scoutom aj vyfatit. Takže pozdě, tak jaký je Simonsův plán teďka? Je minutu od castlu, ale zatím to nevypadá, že by dělal nějak military. Z Archer Range se dělá, má jednu baraxu, ze který teďka začal dělat eagly teprve. A jestli chce nějak využít toho, že je rychle v castlu, tak by měl aspoň dvě nebo tři baraxy hodit. Teďka dává druhou. Už druhá přibuda. Neúplně na šťastném ale místě. Ale na to, mohl... nemá absolutně drevo. Tuhle to by mohl Lamík docela i denynout. Když to je dobře vyfajtí tohleto, zabil toho skirma, Braxa jde up, ale to je dobrý fight a Lamík zase tady získá nějaký picky. Jeden už získal, možná druhý.
No zatím moc pěkný od Lamíka. Řekl bych, že určitě teďka favorit. Simons nemá ještě namasený eagle, aby Lamíka překvapil v káslu. Lamík už je taky minutu od káslu. Minutu a půl. Dál bloodliny, takže půjde asi do nějakých stablů. Se mi líbí. Simons už je v kásli. Idle TC minuta 20, voči Lamíkovým 40 sekundám. Je v káslu, ale káslu mu teďka nic jako nedává. Má 3 na dřevě, nemůže dropovat tiskanový. Jeho jediný jako play teďka je prostě udělat spoustu eaglů. Ale ani ty nemá namásený ne. A než je namásený, tak už... Lamík má hlavně lepší jako už. Lamík má hodně lepší jako no. Má... Tých 7 jako KD spraví obrovský difference. Mm-hmm. Je tam 42 ku 35 below. Teraz musí jedině s tými iglami narobit damage, jinak je to ztratená hra pre mě, si myslím. No, myslím, že Lamíky na ty igly docela je čeká, bude na ně připravený s nightama. Navíc je fully vault, takže ty iglové, pokud někde nemá díru, což doufejme, že nemá, tak by se tam neměly dostat ty iglové. Lamík instantně dropuje druhé tisko. Druhé i třetí. Ještě vylepší jako. Je třetí, je tam ještě větší difference, ano. Ty inglové teďka hledají damage, ale... A už ani nebudu mít kde spravit damage, když tam budu týkat. Nedostanou se. Simon teďka podle mě potřebuje jít dopředu se Siege Workshopem a s monkama. Jinak už tady nemá šanci na damage. Už se bude rozdíl jenom prohlubovat. Myslím, že Mayans v tomhletom matchupu musí jako... Ze začátku se dostat do výhody, protože Malians pak v late, když se dostanou do jako čempionů s armorem, tak Malians v podstatě jako nemají žádnou dobrou jednotku proti tomu, maximálně Plume Archers, ale ani to není úplně optimální. Není se tady vpravo probourat k Lamíkovi, ale Lamík to housefalluje hezky. Myslíš si, že Lamík by mal pridat teraz aj workshop? Lamík myslím, že nepotřebuje. Myslím, že Simons by měl forward workshop. Lamíkovi podle mě teďka stačí možná... Neprodukuje knighty, možná bych produkoval víc knightů, být s ním. Aby se trošku jako nevymkli kontrole ty čísla těch eaglů. To znamená, že se možná dostane dovnitř nahoře a dostal se dovnitř. No tak to je disaster. To by mohlo být nepříjemný pro Lamíka. A to nás to tam zavoloval. Nemá tady dost nightu, teďka to hezky zavoloval, ale to nevydrží moc dlouho. Nightu tady není dost. Teďka Lamík... Probukuje další dvoch. Teďka by Lamík měl prostě namásit spoustu nightu. Klidně vylovat tiskočko, jenom by to mu držel. Má doma tiska na obranu, takže by mohl být v pohodě. Jedinej... Čeho bych se bál trošku, je to zlato. Který jako nemá úplně pod tískem. Takže může to Simons vyidlovat to zlato a pak nebude moc Lamík dělat ty nighty a... mohl by mít problémy. A toto může být velký disaster, která najde těch villagerů. No, to vypadá, že najde. Lamík se zoufale snaží to zavolovat. Ajajaj. Jeden vyodet. Já myslím, že to je docela... Ty pomáhá Lamíkovi, že jsou tam ty vilové, že ty eaglové fokusují ty vily, takže ty knighty to budou schopni jako nějak vyčistit. A Lamík už má tak či tak jako eco advantage, takže když tady ztratí 5 vilů, tak to tolik nebolí. A teď to i zavoloval. Doma má ještě bych k ně poslal víc tam vilů. Ztratil tam 8 vilů, ještě možno páně 9. Ale aspoň se volol. Volnul se, pořád má 7 vilů navíc, pořád má otisko navíc. Stále má ještě dokonce o 2 tiska naviac. Ještě okay. Len stává Simons. Jo, Simons teďka staví. A ne, pardon, tak má 2 tiska a třetí stává. Třetí staví, no. No a myslím, že Lamík trošku disaster to byl. Ale no, nakonec se ubránil a pořád je na tom líp. Mnohem. No a když další plán? Pro kteroukoliv hráčů. Další plán, Lamík jde teďka dopředu. No těžko říct, já myslím, že Simons by pořád měl jako hledat damage, protože...
Teď si myslím, že v tom lejtu, jako když se oba vybumujou do impu, tak ty Malians budou jako silnější. A zase Simons je silnější hráč. No, tak do večera to nevyváží. Nakonec to možno bude 4 hodinová hra. Víš, jaký mají ty ele přesně? Bo kolik to je? Myslím si, že Simons píkol 1780 a Lamik píkol 1600. Ak niekto viete lepšie, tak kľudne v čete opravte. No, tak uvidíme. Uvidíme. Simon už teďka nedělá eagly ani... A my ho tam otravuje dvoma archermi. Forcuje reakciu eaglov. Teraz by mohol ísť na druhú stranu s armadou, keďže videl eaglov napravo. Ale nebude to ani pokúšať. Lamík přidává první baraxu. Takže a přidává armory. Vidíme, že se chystá určitě do těch čempionů. Myslím, že možná trošku předčasně, jestli teďka už chce přidávat longsword mini. Se mi zase úplně nelíbí, že teďka udělá armor, protože tomu hodně zbrzdí imp, když teďka bude do něčeho switchovat. Já všema upgradeama bych počkal až potom, co jako klikne do impu. Teďka nevím, taky by potřeboval expandovat na další zlato, protože tohle tomu už dochází. No ale ako? Nemá možnosť si osekurnúť. Nemá vôbec kameň. Môže si kúpiť kameň na tisko, ale náhrad nebude mať nikdy. Vidíme, že akurát pridala 4 vilov. Ale armádu. Nie. Lamík teďka techuje fakt do tých longswordsmenů. To mi přijde trošku takový. A Simon zase dělá pajky, takže jako nemusel být tvoje špatný. Oba ještě Lamík, vypadají, že Lamík v castlu chtějí hrát. Začal ťažiť kameň a asi bude ťažiť na tisko. Na kameni dole. Jo, vidím. Simons má skoro stone na castle. Takže to vypadá, že se možná bude chystat do těch plum archerů. Myslíš, že teraz je rozumnější defenzivní hrad alebo ofenzivní? No, já myslím, že za oba hráče bych bral defenzivní. Možná Lamík by možná mohl vzít ofenzivní, ale je to risky, protože Simon už má pajky. Takže kdyby přišel dopředu s káslim a byly tam zrovna eaglové s těma pajkama. A zase Simon tam má krásnou pozíciu na hrad při těch dvou zlatách. Jo, ale pátře Simon se nepřezvedem, ale Lamík už má teďka hodně těch longswordmenů a nakonec to vypadá, že s nima by mohl něco pušnout. A teďka zase kdyby Lamík našel ten Simonsův kásl, tak by to nemuselo být úplně špatný pro něj. Extrémne quick volley od Lamika. No řekl bych, že to pořád docela vyrovnaný. Lamik má určitě výhodu. Ale tak, teraz ten... možno ještě hitne ten hrad villagerov. A ne. Tenhle hrad tam. Musí to včas. Já si vím, že nikdo z nich jako se nech... nechystá do impu, když se oba takhle zvolení. To je disaster, ten hrad, to je nepříjemný. Hodně nepříjemný, už udělali botkin, chystal se asi ty plum archery dělat. Ale teďka nemá archery, takže ty longswordsmeny nemá jako jak zastavit. Floatuje, obidva floatuje obrovské množstvo zlata. A Simon za ještě 2000 zlata, to už ty mohl pomalu koupit imp. On by si, ale teďka nemá ani budovy na Imp Simons, protože nedostavil ten hrad, takže by, a to vypadá jako docela disaster pro Simons, a Lamík už teďka jenom spamuje longswordsmeny, tady už může divenout pod to tisko, může zničit tisko. Má obidva armory, že tisko nebude brát skoro vůbec damage. To idluje spoustu, aspoň že má botkin Simons, ale i tak. To je idluje spoustu idle echo Lamík. Simons, sorry. Už to je 2 hodiny, idle echo. Teraz to letí hore. Lamík vede o 30 villagerů, to nevypadá vůbec dobře pro Simonze. Vypadá to, že Lamík možná vezme první hru tady. Já tady zoufali, Simons posílá vily, aby dostavil ten hrad, ale se nejspíš nepovede. A myslím si, že toto bude GG call. Já si taky myslím. Keď pridáva ďalšie tisko, tak ešte sa nezdáva. Myslím, že sa expanduje nejak to... doleva, ale... Ale už nezachrání tlen, co zmeny.
No, myslím si, že Simons tam... Ten switch do Pajku se mi moc nelíbil. Líbilo by se mi, kdyby spíš jako rychleji šel do Impu. A pak nějaký Arby nebo Plum Archery a... Pokusil se nějaký damage jako... v early Impu dělat. No, jak jsem říkal, no ty malianský infantry nemají moc ty... ty mezosivky odpovědi, zejména majanci. Většinou spolehají na archery nebo eagly a... ty zrovna ani jeden nefungují. Takže gratulujeme Lamíkovi. Který už tady bude začínat nová hra. Dostal odkaz. Chalani rovno takto bez pauzičky začali ďalšiu. Ani sme sa nestihli vydýchať. Ani sme to nestihli rozebrať profesionálne. To... Veď si určite čakali na moju analýzu a nic z toho zase. Tak výborne, už začali. Druhá mapa je migrace. Tak ja počkám na začátku na tebe. Já už to načítávám. To snažím pauznout, ale ono to pořád se mi odpauzovává. Musíš capture rage pauzovat. Jo, už mám capture rage. Jsem na 2 minuty... 2 minuty 18. Jo, doběhnem tě. Vidíme, že tam proběhl nějaký chat. Dáme analýzu chatu. Nice. 2.18 mám taky teraz. OK, tak 3, 2, 1, start. Tak, máme tady migraci, Japonci proti Vikingům. Jak se tady hráči bavili, jestli nemají bugnutou mapu. Nakonec naštěstí ne, což je dobře, protože do pravidel jsem napsal, že se restarty nedělají, ale možná to ještě změním, když je tam migrace v map poolu, která bývá zabanovaná. No a rovnou z začátku bych jako okomentoval Lamíkův ostrov, který vypadá dost jako ne, dost tak jako netradičně. A řekl bych, že i dost jako na hovno. To se ti na jeho ostrově nepáči. Se nelíbí, že jako když prohraje vodu, tak nemá žádnou save woodlineu v podstatě. Že všechny jsou jako blízko vody. Takže Lamík bude muset jít jako dost na vodu. To ale teda, jo, tak já mluvím, pohodě. Tak já jsem si prohodil hráče, takže mluvil jsem o svém Simonzovi samozřejmě. OK. Ale tak či tak obidva můžu jíst aj nějakou jinou strategii jako hrát vodu. Dá se to hrát aj cez migraciu rovno na ostrov. Nějak ho tam obsadit a dúfať. To migrace. Ale nevím, že či by to fungovalo i v takomto ele. Bych nečekal, že se tahle mapa hraje jako, že migruješ na ten ostrov. Tak jako nesedí moc. Čo hovoríš na tento matchup celkovo? Japonci proti Vikingům. Tak Japonci tam mají early ten boost na ty... na ty fishing shipy, což určitě pomáhá. Vikingové mají free wheelbarrow, ale... to jako není tak znatelný, jako, mapě to pomůže. Jako ty fishe, protože to děláš. Ale zase longboaty jsou silný, takže Lamík, když půjde pro nějaký fast castle, rychle longboaty, tak by mohl vodu jako přejet rychle. A tady na té mapě se to dá i ten fast castle docela, protože než tam dojede soupeř k tobě, tak už můžeš být v castlu a dělat ty longboaty, než tam dojede jako s feudálníma loděma. Takže skoro bych, no, těžko říct, jestli se budu pokoušet o nějaký. Jako myslím, že na vyšším levelu se tady standardně hraje jako feudál, no. Tak uvidíme.
Vikingové na to mají taky jako lepší bonusy na vodu obecně. Nemají sice fiery, ale mají longbooty, které jsou skvělý proti fireům, takže fiery bych ani nedělal jako bejt Simonsem. Simons už nazbíral 20 sekund idle TC, ale pozor, ide Feudal. Feudal? To je... Má 25 pop a ide Feudal. 4 fišky a 20 willow. Lamíkovi, Lamík se tady idloval, taky tisko trošku. Tiež 21 sekund a už to ešte pribúda. A bude klikať, ale bude pomalší. Rád je otázka, že či Simons dokáže využiť tú výhodu. A keď nájde doky Lamika veľmi rýchlo, tak by to mohol panišnúť, tento pomalý fiddle time. Mohol by to panišnúť, když na týhle mape je to takový, než tam dojedeš, tak už, než tam jako dojede s těma lodima, tak už Lamik bude ve feudálu a bude tam i něco na obranu. Ale určitě, jako když jsi rychlejc, tak nemá si rychlejc vodu. A... No, jsem zvědavý, jestli tady uvidíme nějaký třeba jako rychlý landingy na tom prostředku, nebo jestli teďka z začátku fakt pojedou oba hráči all in na vodu. Simon zase plánuje hrať vodu, už tam instantně pridal dvě galy, má dva doky. Lamík taktiež pridáva druhý dok, ale má tam minutu rozdiel medzi Philom Simonsa. A taká zaujímavý fakt, že Simons pridal iba 4 fishing shipy a Lamík ich dala 6. Tak dôležite, či to majú nejak spočítané, že s týmto počtom to vyjde do castlu v takomto čase, alebo to iba išli od oka? No, ja myslím, že na castlu úplne nepřemýšlej. Ja myslím, že... Myslím, ten standard, když jdeš vodu... No... Nevím popravdě. Simons má japonský, který pracují rychleji, takže... Ve výsledku to vyjde podobně. Za jednu gali horom, jednu dolom a stretnou se u Lamika, přesně, při jeho dokoch. To nevím, jestli úplně... Tak asi to má jako nacvičený, jo, ale že je to takový, že... Tě může odchytit o samotě ty galé, takže to možná na takový trošku risky. Bych som povedal, že možno to sú len skautovacie prvé a tie zvyšné už bude posielať spolu. No, vypadá to. Vypsal spotkem a Lamík přidává třetí dok, když to Simons je pořád na dvou. Takže Lamík by měl tady dohnat ty čísla, který mu zpomalil ten pomalejší feudl. Budeme tam mať prvý stred armád a dve galis versus jedna. Protože Lamík tady toto... Ahoj, to stiahli. Vezme, ale Simon si naštěstí toho všimnul hnedka, takže se stahuje. Tady mu poplavu za chvíli další dvě na pomoc. Lamík teraz nějak něco robí s fishing shipkami, dovedl, či to nebo iba misklik? A nie. Díva se presunul. Česová tady na ty fishy, co má. Tak, zatím doma to vypadá obojí tak jako podobně. Simons přidává i fire galejky, to nevím, jestli se mi úplně líbí. Ako tradujú fire galejs proti vikingským loďam? Hrozně špatně. Ale zase vikingský lodi jsou právě špatný proti jako normálním galejkám. Ale firey úplně zničí, protože jim utečou. Tak Lamík tady... No, engagement dole. Protože nikomu se nechce moc bojovat. Pozor, teraz ta jedna zabludená galejka se tam dostala k fiškám a už aj rovno utíká preč. Ale Simons viděl teda, že Lamík má minimálně dva doky. A tretí ještě nevyskautil, o treťom nevie. Lamík zatiaľ vôbec nemá informáciu o počte dokov Simonsa. Neviem, akú veľkú rolu to hrá. Ale je to tak. Děkujeme za ten poznatek. Já myslím, že to určitě má velkou roli. A bude tam 5 galis proti 5. Kdo to vyhrá? Tak to bude tady micro battle. Simon šel po tý fishing shipy, to se mi moc nelíbí. Tím micro vypadá hezčí od Lamíka. Má tady víc čísel.
Týka 6 proti 4, takže Simon se musí stáhnout. Už tam prichádzajú tie fajry od Simonsa a podľa mňa v tom momente to skúsi otočiť. Vypadá to tak, že teraz je otázka, že či Lamiek si to postraží. Jo, a Lamiek nepatroloval, tak to je veľký disaster. Disaster naštěstí nestratil žiadnu, takže když sa vrátí v pohode domů, tak mi môže opraviť pak. Máte už... Ďalšie 4 pripravené. 4 na pomoc. Takže myslím, že to vypadá zatím, že to bude taková přetlačovaná, ale Lamík už je na cestě do káslu. To je zajímavé. To jsou znát podle mě tak přijel víc fishing shipů. Ale je to zajímavý, protože měl i 3 doky. Měl rozdíl od Simonsových 2. Lamík vypadá, že je na migraci připravený. Co Simons ještě ani nekliknul. Má jenom 2 doky. Má i mín galejek. Teraz už by asi klikal pomaly. Už by mal... A, nemá budovu. Simon nemá budovu na castle. A, disaster. Na mír dokonce přijává 4. dok a za chvíli bude upgradeovaný. To vypadá... To vypadá... Jako nic moc pro Simona. Ale mě Simon by mal zkusit se teraz dostat na střední ostrov. Já si taky myslím, no. A už přidává transportku. Takže asi vytušil. Že se něco jako špatného děje. Ale ještě aby se vůbec stihnul transportovat. Lamik by teraz mal hlavně stiahnuť tu armádu preč. Počkat si na ten castle, zbytočně teraz tých 10 sekund. Něco hrotiť vpredu. Počkat si na upgrade a potom zkusit objaviť ostrov Simonsa a skúsiť denajovať všetko, čo sa mu podarí. Ja myslím, že Simons už týka trošku co nejrychleji sa snaží doprostřed ít. Bude to mať Simons teraz už ťažké. Lamík pořád se fokusuje olid na vodu. Přijává univerzitu Lamík dokonce. Už na balistiku. Takže jde hodně silně na tu vodu. S tím Simons. No tak Lamík má teďka obrovskou příležitost tady vyčistit celou vodu. Otázka je, čo Simons vymyslí s tými 5 villagermi, čo transportoval. A možno ešte stihne ďalších 5. Tak teďka bude masakr docela. Simons by měl jako docela utíkat. Lamík balistiku dělá. To je Simons by měl... Lamík začal pridávať longboaty. Pridal ich do Q. A dáva dokonca ďalšie upgrady. Careening na lode. Konce. On pôjde full vodu. No, zaujímavý. Skôr chvíli... No ale tady ten engagement vepřu vypadá, že... dosť tak dominantne nevyhrál, i když... Simons už teďka na vodě nemá skoro nic. Vyčistí možná tady tu první vlnu. Ale Simons už teraz je v castle a začne pridávať svoje upgrady na lode. A už to nebudú také dobré fajty pre Lamíka. Mal to využiť lepšie tu advantage. Překvapený, že to bylo taký docela jako vyrovnaný ten fight tady. Když měl Lamík castle upgrady. Myslím, že Simons tam mal oveľa väčšie počty. To je jediný. Jediná možnosť, ako to mohlo vyhrať alebo remizovať. Tak už má Simons fiery. Simons sa přidává fiery a Lamík proti tomu bude mít ty longbooty, což je dobrý pro Lamíka. A samozřejmě může kdykoliv začít přidávat galeje. Ale jo, máme tady 3 roky od Simonze. 4 od Lamíka. Lamík teraz vidí transportku. Môžu tým pádom predpokladať, že Simons už niečo premiestil na stredný ostrov. Vidíme, Lamík teďka přijal transportku taky. Takže už sa taky chystá.
Že vidíme konečně nějakou akci na Lendu. Ještě na svých ostrovech pořád dost surovin. No. Tak Simon se přidává druhý týskou prostřed. Aj, mami, tam zase nechal odkytí lode. Poslal bez patrolu do Fires. Mu tam zabrali lode některé a teraz je tam medzi firekami. Ale našťastie tie lode plávajú rýchlo, tak aspoň dve zachránil. Alamík práve transportoval villagerov, ale zobrali iba 4 z nejakého dôvodu. A to, že hodil na druhou půlku ostrova, než je Simons. Takže byste mohli oba chvíli bumit. Ale Simons to ich nenašiel. Alamík už je hodně na stonu, takže možná za chvíli tam dropne nějaký castle, nejdřív teda týsko. Dělá i heavy plow, což je, nevím, jestli bude plánovat hodně farem dropovat. Teraz je to asi zbytočné, keď je jeho voda. Mohl by skôr skúsiť lode, ďalšie, fishing shipky. To bych taky přidal, zejména když má teďka tak jako výhodu na té vodě. A vidím, že Lamik tam pridal aj nejaké demo shipy. Asi sa bojí tých Fires. Asi jo, když ty longboaty by si s tým mieli poradiť celá. Ale tak ono to neuškodí určite. No som taká zvedavý, jak sa bude vyvieť ten land. Trošku sa obávam, že Simons odchytí teraz fishing shipy. Ale tam ich asi nebude hľadať vôbec. Tam je skyskovaný. Ale Lamik tam nemá žiadnu armádu pri sebe. Nemá, ale zase. Má tady docela dobrý mas těch longboatů nahoře. Což nevím, jestli jako vůbec Simons může ještě vyčistit, protože takhle počtech a ještě se minuli tady nahoře. To je možná jako dobře pro Simonze, protože se s těma flyrama dostane dopředu. Ještě důležité poznamenat asi, že Simons už nemá ani žádné fishing shipky, čiže Lamik tam nemá moc akú damage spravit. Může zkusit snapnout pár villagerů, ale viac tam asi nespraví. No asi fishing shipy, ale Lamik už tady těží poslední, nebo dochází mu poslední deep fishe, co má jako blízko doku. Chtěl by to postavit tak nahoře, což teďka dělá, vypadá. S jeho kontrolou vody by mohol skúsiť teoreticky dog aj na tom strednom ostrove. Ten má hezký raid dole s těma longboatama, zabijí pár vilů. A Simons pořád teda vede svojho. Stáva hrad a vidí to Simons. Ale má tam iba jedného monka a to asi nedinajne. Asi nedinajne. Konvertoval skauta dokonce. Konvertoval skauta, nice. Určitě to spomenul. Ajajaj. Na scouti to teda asi nedinajnou, ale to zpomalej. Simons ještě má pěknou ekonomiku prostřed, spoustu farem. Lamík pořád má farem už teoreticky málo. Může koupit imp. Simons. A tam 2000 zlata. Simons je na tom teďka určitě dobře, protože ty fishing shipy Lamíkovi už přestávají jako pracovat dobře. Ještě má posledních pár fishů. Na svém ostrově má momentálně 6 farem. Když to Simons už tady má na hlavním ostrově rozjetých 15 a na svém ostrově dalších 12. Lamík týka tady dropuje castle, ale pozor, Lamík vyklonil impu. Jak se to stalo? Já, to si koupil, ne? Kupoval a Simons kupoval hněď potom. Kupoval, takže čiže Simons ještě kupoval draho. A nemá ani budovy. Zase čaká na budovu. Má tam 1400 jedla a čaká. Ten castle bude podle mě půjdu nahoru oba castle. No, on to zase doutně. To snad ne. To musí postavit. Posílá ještě víc villagerů. No, bude up, ale něco to bude stát. Oh můj bože. Ještě Simons taky do castle. Jak je na tom voda? Budu pořád Lamík má ten mast těch longbootů, i když jich teďka hodně přišel. A vypadá to, že u sebe doma ale Lamík taky docela ztrácí kontrolu nad tou vodou, má tam spoustu fireů, těch doků. Protože teďka bude hodně o tom středu.
Myslím si, že už obaja hráči začali ignorovať vodu. Je to, možná nové lode. Je to možná škoda, protože kdyby si udělal kanon galenky, tak oba tady ty hrady můžeš jako bez problémů zničit. Ale Lamik s tými 5 logboltami robí damage, odchytil tam ďalších villagerov a Simons má zasa 18 dead eka. Neviem, či sa do toho ratujú aj fišky. 18 dead eka, ale pořád má na villagery víc. Lamíkové fišky už nejsou moc efficient. Lamík přidává doky, takže asi půjde ještě na vodu. Ale myslím, že teďka Lamík se hlavně bude snažit vytrbit Simonze, když má rychlejší imp. Vidíme tady instantně nakliknutý dva treby. Zajímavý. Lamík má dokonce kamen na další hrad. By mohol byť dosť kľúčový, keby už obsadil kontrolu nad celým ostrovom. No ale mi teďka musí sa schovávať těma hradama s těma trebama, protože co se týče jednotek, tak samurajové by měli zničit totálně berserkry. Takže musí no, prostě vždycky postavit. Peť. Musí vždycky postavit hrad a pod ním mít treby. To je samurajové zkoušej snipnout. Treb to vypadá, nebo mlátit do káslu. To je zaujímavá taktika. Neviem, jak moc to pomáha. Podľa mňa chcel asi iba kliknúť na ten treb, ale uvedomil si, že asi to nevíde. A teraz to aj skúsi. Možno čakal na ten infantry armor, ktorý mu teraz nabieha. Tak Simons přijde o castle, což znamená, že ani nebude moc dělat treby. A Lamík tam instantne dropne asi ďalší hrad vpredu. Vypadá to moc dobře pro Lamíka. Je Simonsova jediná možnost je teďka se hodně heavy jít na vodu. A pokusit se kanon galenkama zničit ty kásly. Takže tady na tom lendu už bude totálně vytrbený. A nemá vůbec jak se tomu bránit. Lamík vidí, že už ten střed docela má securenutej, tak pořád dělá logbooty. A Simons nejde na vodu. Tady zahazuje posledních pár fireů. To je těch pár lamíkových longbootů už napáchal spoustu damage, tak se jedna dokonce bugla na landu. To bych chtěl asi reset mapy, když je tam zabugovaná longbota. Já tak myslím, to by měl zahrát znovu tuhle mapu. No ale Lamík tady dává dokonce dva kásly, tak tohle už je docela brutální. Ten jeden hrad mohl jít trošku bližšie k tomu tisku. Nevím, či to dost, asi to dostřeli, že? Hej. Simons vypadá, že už to je trošku jako... No toto přijde, nemá co dělat. Já si taky myslím, no. Japonci nemají ani BBCčka, co vím. Ešte niekde začal stavať hrad Simons pri farmách. Jo, tak ten podľa mňa nebude stáť moc dlouho. A dokonca Lamík pridal kanon galenky, tak ešte o to kratšie bude ten hrad stať. Aj keď na ten hrad asi dostrov nebude, ale na všetko ostatné dostrov bude. No, to už je plná bledie pro Simons. Sú tu je spoustu surovin, no. Ja sice crossbowmany, ale s těma moc castle nepušné. Takže to byla chyba, myslím, že spíš místo toho tady postavit jako 7 rangí a dělat crossbowmany, tak měl investovat víc do té vody a pokusit se ještě vyhrát tu vodu a pak dělat kanon galeonky. Protože s těma arbama jako ty kásly nepušne, no to potřebuješ treby. Treby už má tady lamík 4. Raz bude to len otázka času, kedy Simons to položí. Ja si taky myslím, no. Na hlavním ostrove už má jenom dřevo, zbytek zlata. Ku kameniu sa nedostane, keď neobnoví vodu. To už je disaster. No tak Lamík, já myslím, že Lamík vytrbí, to je ten castle poslední a Simons to může psát.
a Simon má stále väčšie počty villagerov, ale nemá už moc prístup k surovinám. Nemá spôsob, jak tady to ubránit, no. Jako teoreticky, tady budem týkat tři treby ještě, než mi padne ten castle. Jestli ubrání tady ty tři treby s tím masem arbů, co tam má. Ještě mohl zkusit pušnout zpátky ty castly, ale... Lamík tam může přidávat treby, že už ty rozhradu do nekonečna. Jo, a Lamík už tam spamuje i skirmy, takže... Arbové to nebudou schopni ubránit a myslím, že... Lamík tam má dokonce full upgradey. Na Archerov. A aj na tej skirmy a to bude asi bez šance. Já se taky ty longbouty tady už obklíčujou pomalu celý ten ostrov. A začínají nám trap wars. 4 trap wars už 4. A Lamík pridáva ďalší hrad. Nebojí sa toho. Chám blenie, tady to sú špatný trady pro Simonze. Lamík stíha opravovať tie treby. Simon nestíha, teraz mu tam jeden trep padol. Simonzovi tady umřeli vilové. Spadnul na ní kámen. A GG Cold. Lamík vyhráva 2-0. Tak, to je neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Nižší jalo. To je jasný smurf. Lamíka si má dát do vyšší ligy. Ano. Měl jsem dělat jenom ligu pro něj. No, tak gratulujeme Lamíkovi. Vyhrál úvodní. To bych po zápasový rozhovor s Lamíkom. Co by chtělo, můžeme ho navrbovat. Já mu napíšu. To byl jako úvodní zápas AOE ligy. Mně se to líbilo. Vlastně první a nejdůležitější. První, ale ne poslední. Správně. To je taky pravda. Snad teda. Tak, můžeme se kouknout na nějaké statistiky? Nebo... Jo, rozhovor s vítězem. Tak ten Lamík už musí dojít, když už si to celý chat pýta. Lamík podľa mňa teraz už niekde buchol šampanské a oslavuje. Neviem, či bude mať čas na rozhovor s nami. Ja si taky myslím. No, jak psal som. Ajejeje. Co, veľké gratulácie tady. Ďakujem. 2-0. To je rozjeto. No, neviem, no. Jak sa tak cítíš? No, cítim feeling awesome. To rádi slyšíme. Tak. Jaké jsou tvoje dojmy? Tak první hra, musím to nějak profesionálně rozebrat. Možná, že bychom mohli začát pikami. Pikami? Co konkrétně chceš vědět o picích? No tak, dobré, mapy. To asi netreba řešit, ale... Potom, když už si poznal, aké budou mapy, prečo si pikoval cívky, ako si pikoval, alebo môžeš nám to prezradiť, alebo chceš ešte nechať nejaké tajomstvo nechať? Pánova som vydala, pretože je dosť dobrý, akože na migrácii na aréne, dá sa hrať skoro všude, na migrácii bych řekl, že je to skoro až ako autovin, takže to tam bol jasný ban. A trošku som si prolustroval Simonze, videl som, že Italo celá hráva,
No, měl napikovanou jako, jako přímě jeho dravce mě asi líbil víc než můj, ale tak. Mně se líbilo ty Malians, že jsi vzal v té první hře. Takže... Jo, to bylo dobrý. Tam jsem čekal buď Brita nebo Mayans, takže jsem věděl, že ti Longswordi tam budou mít docela velký potenciál. Ale bál jsem se, že půjde jako nějaký Mind Games a pikne tam i Japonce. Proti čemuž bych asi jako straglior. Nepříjemně, když oni Malians jsou teďka silný, jak jim zmínil ten bonus na zlato. Já myslím, že proti Japoncům by to mohli Teoreticky jo, i ne, no nevím, no. Jako ten showdown má Japonec asi jako lepší, že by mě fakt prostě jako utáhl, no. Jsem byl trošku překvapený, že si šel ty Longswordy už jako v castlu, já jsem si říkal, jako, že to možná bude chyba. Já jsem si upřímně chtěl jít ještě dřív, ale měl jsem nějaký jako Eaglifeku a to byla trošku panika, jinak do té doby to bych řekl, to bylo docela smooth. Tam to mikro mohlo být lepší u těch skirmů a těch scoutů a tak. Tam to byla trošku panika, jak se tam dostali ty iglové, no, ale nakonec se tam zavolil, zahodil se tam pár vilů, ale pořád si měl jako ekonomický výhodu. Jo, jako ve feudálu si myslím, že jsem udělal docela damage těma s archerama. Jo, tam se zabil asi 7 vilů, no, to bylo moc. No, no, tak to jsem si myslel, že už jako je easy win, ale pak prostě iglové feku a... No já jsem se bál, že když půjdeš do těch longswordů a... Simons by šel jako nějaký rychlej imp a arby, tak by to longswordní nestačilo, ale on tam peknul do pikemenu, takže v tu chvíli. Jo, jo, jak jsem viděl ty pajky, tak jsem si říkal, jo, tak ti longswordi budou dost dobrý. No, a určitě byli, určitě to tam rozjeli, ještě ten castle denainutej, to byla třešnička na dortu. To byl totálně disaster. Moment, no. Ještě by si mi mohl vysvětlit, že... Prečo si pikoval Lithuanians? Aké boli zámery za tým? Litevec byl takový panický pik, protože jsem v ten moment moc nevěděl, co mám piknout. Protože on měl napikovaný... Turka Japonce Bohemiance, myslím? Když já jsem pikoval Litevce. Teď si nejsem jistý, jak to je. Prvé pikoval Turkou, potom Japoncu a Bohemians. Presně. Jo, jo. A Litevec mě bych ošel když tak asi jako na aréně. Když nevím, no. To bude jak Polák. Nevím, no. Ten Litevec byl takej, jakože vím, že Litevce jako umím, tak jsem nevěděl, co mám piknout, tak jsem prostě pikl jako Litevce. Jasně. Litevec za migraci se dá jako taky docela jako slušně zahrát. Ale ten Viking je tam asi jako lepší ve něco, no. No, tak druhá hra. No, nevím, na co se zeptat. Já mám hra byl totální krásný, disaster. Já jsem celý nebýt marketu, tak ty vole, nevím, co by dělal. No a ty jsi to koupil to jídlo jako chviličku před tím, když jsi koupil Simons, takže tam měl jako lepší ceny mnohem. Jo, jo, to a jsem jako viděl. Ten imp tam byl klíčovej, no. Imp jsem si nekupoval, až castle jsem si kupoval. Imp jsem jenom zrušil jako 20 vilí, co jsem měl v queue. A, ok. Aha, ok. Tak to vypadalo to jako, že jsi to koupil, ale... Jo, jo, věřím, že to tak vypadalo, no. No, tam se docela vytrebil, no. Jo, a Simon zabudal často na druhou budovu. Potom vždy čekal na to, aby mohl age upnout, čekal na budovy. Tam mu to stalo, myslím, dvakrát v tých hrách. Ale mám ještě jednu takú otázku. No, ako moc ti pomohol tréning so mnou na tejto mape? Ty vole, no kdyby tvého tréninku, tak si myslím, že by to bylo 1-1 a hráli bychom arénu v této mape. Hlavně asi si postražil tuto mapu iba vďaka mojemu tréninku. Trošku mě na té migraci sralo teda, že jsem jakoby se vylodil na tu horší část ostrova, že jakože kdyby jsme byli obráceně, tak já tam můžu jako kanon galeonkovat, že jo, zatímco takhle tam prostě jako nedošáhli. Jo. Takže jsem musel pushovat prostě na tom landu, no. No, vyšlo je to. No, já jsem si říkal, no, že on jako potřeboval prostě jít heavy na vodu. On tam jako floatoval strašně moc dřeva a zlata. Myslím, jako ten Japonec si myslím, že je teda lepší než Viking možná na té migraci. Jakože radši vyhrál teda za Japonce než za Vikinga, ale tak dopadlo to dobře, naštěstí. Jako jak máste na tom ostrově, tak... Asi jo, no. Pak jako za... To je na těch hradech. A samurai ty berserky úplně zničí. Jo, berserka jsem vyloučil. Takže netka jako...
Ale moc hezky jsi to zahrál. No, tak teďka už to bude jenom horší, že jo? Ale si moc LV je jeden z těch slabších v té první lize, takže příště ofiková to bude svačina, ty vole, toho si podám, no, to je, to s freesetem tady teďka byste natrénovat něco zase. A... jo, ještě je tu otázka z chatu, že čo si kupíš za prize money, keď vyhráš ligu? Ty vole, tak nad tím jsem ještě nepřemýšlel, tak doufám, že ten prize money bude jako nějaký velký, takže nějakou jako dovolenku na Havaji nebo něco takového, že bych si šel odpočinout na měsíc po tvrdém tréninku, no, tvrdém turnaji. Zatím to je pán nadějně a ten prize pool bude tak jako v takových relacích, no, jako plus minus. Jo, jo. Máš tu jeho poručení v tětě, že si máš koupit Margotku a banán. No tak, když to bude menší, tak Havaj jako Havaj, že jo, Margotka a banán, to je to stejný. Já my si Havaj doma. Dúfam, že potom nezabudeš na to, kdo ťa koučoval a odmeníš aj kouča. Přesně. Ako co můžu říct tady, když to sleduje hodně lidí, tak bude jeden člověk, co odehraje všechny svoje zápasy a nevysere se na to, tak bude jeden náhodně vylosován a dostane něco pěkného. Ty vole. Takže i freeset má šanci něco vyhrát. Pokud odehraje všechny zápasy. Já jsem se právě chtěl spýtat, že jako se dá odhlásit.